Oblíbená moderátorka Kristýna Kloubková vyrazila na džerbu se svou kouzelnou dcerkou Jasmínkou. Ta byla u moře poprvé v životě. No, já myslím, že je úplně v šoku. Je úplně v šoku z písku, z vody a to ještě neví, že to je slaný. Je to slaný! My jsme tu 3 generace a já jsem přešťastná. Já jsem přešťastná, jsem se svojí mámou na dovolený a ještě i se svou dcerou. Je to super. Máma je úplně zlatý člověk, ale já mám pocit, aby se jí to líbilo. Teď máma má pocit, aby mě měla pomáhat. Do toho mi chce pomáhat s Jasmínou, Jasmína chce být se mnou. Takže je to možná takovej rádoby souboj, ale zatím to plyne úplně fantasticky. Je to úplně přirozený a je super mít sebou i babičku, protože člověk ví, že se může spolehnout. Je to máma, moje máma, takže vím, že jí můžu kdykoliv tu Jasmínu dát a vím, že se o ní postará. Jaká jsi máma? Půl roku jsem byla přecitlivělá, máma úplně taková ta hysterická až máma, já jsem se bála, že ji rozbiju a takovýhle věci, takže jsem byla moc opatrná, ale jinak si myslím, že jsem docela přísná máma, že jako nedovoluju spoustu věcí a teď nemyslím to, že si může vzít čokoládu, ale že se snažím jako jí učit, co se smí, co se nesmí, co je správný a má režim. Jak to máte doma rozdělené s partnerem? Asi tak půl na půl. Je pravda, že můj chlap nerad uklízí, což asi každý chlap, někteří teda prej rádi vysávají, i když je pořádku milovnej. Tak, co tak zlato? Co tam je? Ale tam je kráp. Tam je kráp? Ten, co se mi zakouzl do nohy? Tak ho hlídej. Ale co se týče jako starostí o malou, tak není jako problém ničem. Tím, že já jsem šla velmi brzo do práce, musela jsem 5 měsící, tak Karel přebaloval, staral se, krmil, takže je jako fakt plnohodnotný rodič. Jaká byla nejkrásnější chvíle tvého dosavadního mateřství a jaká byla třeba zase ta nejhorší? Tak ta nejhezčí asi samozřejmě byla, když řekla táta. Buďme upřímní, řekla táta, já jsem za to byla ráda, protože ten táta přece jenom je táta. Asi bylo nejhezčí vůbec, když jsem ji poprvé jako viděla. I když popravdě, mě se moc nelíbila. Mně se líbila jenom v čepičce, takže já se teď koukám na fotky a pak jsem měla pocit, že je nádherná, ale když se teď koukám zpětně na to, když jí byl půl rok nebo 2 měsíce, tak nebyla moc hezká, teď je krásná. Miluju na ní pohled, když spí. Já na ní miluju skoro všechno teda. Ale samozřejmě to, že jsem máma, bylo super. Jeden z nejhorších okamžiků bylo, když jsem si uvědomila, že jsem máma a musím být zodpovědná za to dítě. A jako rozhodování, co se týče třeba očkování nebo čehokoliv, vlastně vy jste máma, vy se rozhodněte, tak to pro mě bylo moc těžký. A pak byla hrozná první nemoc. Když měla poprvé 39, tak asi jako každá máma, poprvé jsem si myslela, že umře. Takže jsem hrozně brečela v práci, protože jsem si myslela, že třeba přijdu a už nebude. Dneska má 8:30, tak je to úplně v klidu, 9:30 už začnu jako přemýšlet a 9:30 volám doktorce, tak co, máme přijet? To je velbloud a ten se jmenuje Vladimír, jako se jmenuje tvůj děda. Co myslíš, že z Jasmínky bude? Já ji budu podporovat asi ve všem, nerada bych, kdyby asi tancovala, což teda vypadá, že bude, protože je talentovaná, hodně talentovaná a teď už to říkám i já, předtím to říkali všichni okolo, já jsem si to nechtěla přiznat, ale nechám to na ní zcela a budu ji naprosto jako podporovat. Neplánujete třeba ještě jednoho potomka? Já jsem se tak naučila, nebo se učím teďko moc neplánovat. Já bych chtěla, vím, kolik mi je, tak si myslím, že na to nemám moc času, ale partner nechce, takže taková ožehavá otázka a víceméně se s tím nedá nic moc jako dělat. Já žádnou levou na něj hrát nebudu, asi tak počkám, co bude. Dovolenou na džerbě a v Tunisku chvilku zvažovala, protože ji někteří odrazovali. Jsem velmi překvapená, jak se tu uznávají děti. Vůbec jak reagují všichni na Jasmínu, jak jsou na ní všichni hodní. Všichni na ní teda šahají, což jsem z toho taková jako urodivá, ale oni to prej, je to jako normální, že oni uctívají tady děti, což třeba u nás tak moc teda není. Ale nemám tady strach. Není to tak, že bych měla strach, samozřejmě nejsem jejich vyznání a bohužel o něm ani moc nevím. Spíš jsme vyděšení všichni my Evropani, ale nemám pocit, že by tady bylo něco špatně. Na pláži jsme pak museli vyspovídat i maminku, jménem také Kristýnu. Rodinná tradice. Jaká byla Kristýnka, když vyrůstala? Kristýnka byla poslušná, hodně času trávili s babičkou, která s náma bydlela, ale jinak myslím, že normální děti. Řádili a neřádili, no. Hlavně byly dva, takže většině se něco u nás dělo, teda. Já jsem nechtěla, aby šla na konzervatoř, protože jsem věděla, že je to děsná dřina, ale vlastně si to prosadila, řekla, že jako chce být baletka. A když, kam jsem jí vzala do práce? Do divadla, takže Kristýnka neustále tančila. Jaká je Kristýnka máma? Co to tam je? Zatím se smějou, je to dobrý. Jo, je to dobrý. Kristýnka myslím, že je taková ta máma poctivá v tom, že
veškerý svůj volný čas jí věnuje, což já jsem tak až nedělala, protože jsem je musela nějak živit. Vždycky je smutná, když třeba jde ze zpráv a už jí nevidí, jako že už jí vidí až v postýlce. Tak se jí celé věnuje, prostě vymýšlí furt nějaký žirafy a nějaký akce, takže furt někde jsou a většině jí má na zádech. Miroslav Šimunek se v Tunisku ocitl ve svém oblíbeném filmu Hvězdné války. U městečka Ksar Old Sultan i Mat Mati se dodnes můžete podívat na pískovcové domky fiktivní planety Tatooine, odkud pocházel Luke Skywalker. Hrdinova vesnička vypadala velmi podobně, jako tady stále vypadají ty berberské. Normálně moje srdcovka. Vždycky jsem tady chtěl být, protože miluju Hvězdní války. I když to je jenom o válce, mi to jedno, ale právě tohle prostředí a prostředí Sahary jsem vždycky objevoval a říkal jsem si, pane bože, tam bych chtěl jedno být. Samozřejmě do toho patří ty motorizované nějaký věci a tak dále, a ty vzdušní zášedla a tak dále. A to jsem miloval tady v tom prostředí. Miluju teplo, sluníčko, pláže. A lidi, kteří mají temperament, mají energii, mají pozitivní myšlení. Cestuješ rád? Jo, cestoval jsem fakt intenzivně 6 let, každý týden jsme lítali někam. Potom jsem byl dlouho v Čechách, protože jsem se věnoval práci. Takže to trošku odděluji, když práce, tak práce, když dovolená, tak dovolená. Když takhle cestuješ nebo se jdeš podívat někam, kde to neznáš, máš jako strach třeba? Ne, tady určitě ne. Strach, člověče, měl jsem kolikrát strach, vždycky jsem někam přijel, protože jsem nevěděl, co je za druhým rohem, a to mě zrušovalo. Jistým způsobem si najít takový ten život, kde jsem někam jsem musel přijet a musel jsem se tam naučit vyhledat práci, ubytování a tak dále, to mě hrozně bavilo. Když se takhle podíváme tady okolo a ocitli bychom se v těch Hvězdných válkách, koho bys tam chtěl hrát? Cítíš to úplně? Cítím. Já to taky cítím, tak koho? Pokud koho cítíš, ale cítím ten meč, jo? Jak se mi tady rozevře. Tak ukáž, pojď, ukáž. Obyvám kina, jo, samozřejmě. Tak jdeme na ní, pojď. Hvězdné války s Miroslavem Šimunkem poprvé. Znovu ještě. Hvězdné války s Miroslavem Šimunkem podruhé. Znovu, počkej. Hvězdné války s Miroslavem Šimunkem potřetí. Braň se! Já bych doporučil jít tamhle a podívat se na tu přírodu a krajinu. Tady to je absolutně úchvatný, kam si mě přivedl. A teď si vím, že před chvíli tady byla modlitba. Do toho všeho, do toho ticha, ptáků, tohle, podívejte se. To je nádhera. To se tam nedá ani vyličit slovy, tady mlčet. Zahráli si tu i místní písečné duny, jako místo ztroskotání Lukeových přátel. Filmaři tu bojovali s jediným, se saharskými teplotami, občas až přes 50 stupňů, ale my měli štěstí. Teď máme za sebou cestu pouští, zhruba 3 hodiny. Jak se cítíš? Úžasně. Je tady sice kolem 30 stupňů, ale fouká chladný vítr, je taky příjemný, přesně ta doba, kdy se cítím komfortně. V očích většiny lidí ty jsi pořád princ z pohádky. To už bývávalo kdysi dávno. Ne, je to pořád. Jakou pohádku bys tady viděl? Napadá mě Šehrezáda hned. Napadá mě o těch loupežnicích, teďka si nemůžu vzpomenout na jméno. Lotrando a Zubejda, to je přesně ono, to je to prostředí takovým způsobem. Sandokan mě ještě napadá, pozor, ale to je úplně. A toho bys zdal. Sandokana? Tak podívej se na mě, to bych asi měl dát. Dáme schválně Mírovi ochutnat typický mátový čaj. Je to pěkný dryhák, ale dobrý, musím říct, fakt dobrý. To jsem viděl, že to pijou tady místní, co se odpočinku týče relaxace, aby nabrali sílu, tak to teda sílu má.